se vince. Toto je tohle. Vezete lidi na dobytek. Pochwały. Cyryla i Metodego. Pierwszego maja. Wilcza wiaduk. Pasterska.
Wandurskiego. Nemůžete trošku pušně, vezete lidi, ne to byte. To jedete prvně nebo co? Sentowicza. Rostocka.
Łączna. Zastawka je na znamenie. Warszawa Kościół. O Boże, Boże, jej jazda. Warszawa Szkoła. Ej, nieuwierzytelny! Ten dzieciak wygrał, nebo co? Nemůžete řídit normálně. Jedete jako bázen. Švédska. Warszawa. Konečná. Vážený cestující, prosíme vystúpte. Dovidenia. This is the terminal stop. All passengers are kindly requested to leave the vehicle.
Zdraví čeho? Že jste Schumacher nebo co? Könnte mal bitte anders fahren? Kdo to neřídí? Warszawa škola. Kościół. Łączna. Chętnie ma by to anders fahren. Neuwierzytelny. Ten řidičák vyhrál nebo co? Myslíte, že jste Schumacher nebo co? Česka. Prosím vás, nemohl byste je trošku slušně? Vezete lidi, ne doby. Rostocka. Trošku slušně.
pěkně, čauku. Dobrý den, přeji. Akcentovica. Turskiego. Oj. Bože, bože. Nemohl byste je trošku pušně? Vezete lidi, ne dobyte. Pasterska.
komuny paryskiej. Wiadukt. Příště pojedu raději autem. Nemohl byste trošku slušně? Vezete lidi, ne dobyte. Pierwszego maja. Cyryla i Metodego. Schumacher nebo co? Thank you.
Niemcewicza. Kołontaja. Konieczna. Vážení cestujúci, prosíme vystúpte. Dovidenia. This is the terminus stop. All passengers are kindly requested to leave the vehicle.